Ten tučňák je pořád na útěku, musíme ho chytit. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme klasicky další video z Brawl Stars a dneska jsem si pro vás připravil další opening. Je to opening po delší době a je to možná jeden z největších openingů, nejli úplně největší opening na mém kanále, protože tady mám připravených 165 čestek a vy si říkáte, hej, ale proč třeba neuděláš opening 200 čestek, 300 čestek, nebo 1500 čestek, že jo? Jseš sračka. Protože všichni jako měli větší openingy než ty. Víte, jak dlouho by mi trvalo otevřít 300 čestek na jednom videu? Víte, kolik času by mi to sebralo? Já nechci dělat opening o 500 čestkách. Nechci, ani 300 čestek, ani 400 čestek. 165 čestek je naprosto ideální počet a dneska toho tučňáka už sakra ulovím, k tomu si vezmu nějakých pár star powerek a no to je vlastně všechno, nic dalšího mi padnout nemůže. Jak můžete vidět, tak mám 634 gemů a mám takový blbej pocit, že v předchozím videu jich bylo tak o 1000 víc. No, když se pozorně podíváte, tak můžete zahlídnout Prima v jeho nádherném oblečku. Je to Primo skin, který jsem kupoval asi za 100 nebo 150 gemů. Okej, já skiny kupuju jenom ve slevě, to je ta největší paráda. Skiny logicky něco stojí a já už jsem do těch skinů dal docela dost gemů. Stejně tak jako jsem dal gemy do token doublerů, stejně tak jako jsem dal gemy do tiketů. No a díky těmhle investicím tu pro vás mám připravený ten opening se 165 čestkama. Klasicky jsem to totiž sbíral přes special event, tentokrát to byl myslím Robo Rumble. Bez dalšího zdržování jdeme na to, já začnu teda Big Boxem, který tady mě jako kouká. To si děláš, kámo! Tohle mi jako město neuvěří, ty vole, tohle mi neuvěří nikdo. Kámo, já nevím, jestli jsem dodržel ten název, ale já jsem chtěl tohle video pojmenovat. Otvírám čestky, dokud mi nepadne Mr. P. Já nevím, proč to mám připravený ten opening. Proč tu teďka mám těch 165 čestek, když je vůbec nemusím otvírat? Jdeme vola destrovit. Kámo, to není možný. Kámo, vy mě zabijete, vy mě teďka už nenávidíte. To nezvedá, zvedni to, Jakube. Ano. Kámo, kde seš? Já jsem na senátu, kámo, ve škole. Ty p***e. Co potřebuješ? Já nepotřebuji nic, kámo. Já zrovna natáčím a potřeboval jsem se ti pochlubit. No. Já jsem měl v hlavě vymyšlený video, který se jmenovalo Otvírám čestky, dokud mi nepadne Mr. P. Měl jsem připravených 160 malých boxů a jeden big box. Říkám, hej lidi, začneme tím velkým boxem, že jo? Otevřel jsem jako první a mě padl Mr. P. Jako ty chceš těch fokovit do videa, nebo proč mi voláš? Jo, já jsem říkal, hej, tak to mi Destro neuvěří, a hned jsem ti volal. Tak chceš nějakou reakci, ještě volat? Jo, třeba si kámo, já nevím, třeba začni křičet. Teď nemůžu, já jsem na hajstu. Hele, přeju ti krásný zbytek dne, já jdu pokračovat. Jsem rád, že ti padl. Měj se krásně, čau. Tak tohle byl zanefrázený Jakub Destro, Jakube díky moc. My pokračujeme v dnešním videu a mě došly slova. Já nevím, co mám dělat. Reálně, moje video už teďka končí. Já se můžu zvednout a můžu vám pustit outro. Dobře. Ne, potřebujeme content, jo? Mám tady 165 čestek připravených na opening. Všechno, to mě stálo tolik úsilí, tolik gemů, tolik času. Dejte like po tohle video. Teď hned, já jsem to neřekl na začátku, já jsem na to asi úplně zapomněl. Teď hned běžte dát like po tohle video, můžete mi přihlásit odvedbo, když mě ještě neodebíráte a pokud chcete, tak si můžete jít koupit můj merch, který je naprosto nádherný. Najdete ho pod prvním odkazem popisku a nebo tady nahoře na kartě. Děkuji vám moc krát a jdeme vymyslet, co jako v dnešním videu budeme ještě dělat, sakra to. Chápete, že mě teďka můžou padat powerpointy jenom na Mr. P? Mě už nemůže padat, víte co, dámy a pánové, jdeme maxnout Mr. P. Jdeme ho maxnout v dnešním videu. Já ty čestky použiju k tomu, abych ho vymaxoval. Kámo, reálně to se může stát jenom mně. Já jsem dotočil tohle video a právě jsem zjistil, že po tom hovoru se mi nic nenahrálo. Takže se mi reálně nenahrála otvíračka 165 čestek. A já se jdu asi zabít. Můj záchranný plán je takovej, že vám tam aspoň si stříhám jako webku, jak jsem reagoval, co se dělo, co mi padlo v tom openingu, jako reálně pak už nepadlo nic, jo. Ale maxnul jsem Mr. P. V jednom a tom samém videu. Prostě mi padnul a já jsem ho maxnul, prostě je na maxu a já jsem si s ním dal dvě hry v showdownu. Jedna skončila prvním místem, druhá skončila druhým místem. Já jsem fakt úplně naštvaný, ale jako fakt úplně, že jako moje nálada...
Tak, zase, hrozně rád bych tohle komentoval. Hrozně rád bych komentoval průběh otvírání tady těch čestek, ale reálně tady padají jenom coiny, Mr. P a nějaký bonus item, pokud se povede. Nice! Máme tady Star Power, dámy a pánové, po pár čestkách, to bylo snad 10-15 čestek. Máme tady Star Power Hype, což je Star Powerka pro Ems, může jít na dvojku, může jít na trojku, může jít na čtyřku, může jít na pětku, může jít na šestku. Máme ho už na šestce. A ještě tady máme před náma 127 čestek, ve kterých se nachází Mr. P, aby to dost jasně. Mr. P je, dámy a pánové, na sedmice, teď potřebujeme 340 powerpointů, OK. Začínám si myslet, že na ten max úplně nepůjde, ale bude to hodně blízko k maxu. Mr. P už může jít teda na osmej power. Kdybyste se někdo fakt nudil, tak schválně udělejte kompilaci mých dobrých openingů a dropů. Prostě když mi fakt padl nějaký brawler a já jsem z toho byl úplně že odvařený. Pokud někdo uděláte takovou kompilaci, pošlete mi to na Instagramu, já vás sdílím. Já budu velice rád. Posledních 10 čestek, dámy a pánové. A na Mr. P mi chybí ještě dobrá stovečka powerpointu. Poslední 4 powerpointy na Mr. P a chybí jich teda ještě 24. Já jsem říkal, že mi nebude vadit, když bych měl zaplatit megabox, tak prostě zaplatím megabox. A můj účet už je zase téměř na maxu. Okay, já budu říkat téměř, protože vy nemáte rádi, když říkám úplně na maxu, ale právě jsem svůj účet opět téměř vymaxil. No a měsíce s měsícem sešel a moje sbírka brawlerů už je opět kompletní. Opět tady mám 33 ze 33 brawlerů a dole už tady není taková ta kolonka těch uzamčených brawlerů, protože moje sbírka už je zase plná. Ale to nevadí, my to zachráníme, já si s Mistrem P opravdu chci nějaký ten showdown na to video s váma dát, takže si jdu dát ještě jednou nějaký dvě hry a doufám, že jako tohle video bude mít nějakou hodnotu teďka. No nic, vítám vás teda v showdownu, dámy a pánové, máme tady Mistra P. Na tomhle tom brawlerovi se mi hrozně líbí to, že on prostě ten svůj kufřík může hodit takhle přes stěnu, ok, koukejte, tak takhle. A on prostě doletí až na tu čestku, což je prostě krásný. Nemá zase tak extrémní damage, ale to mám opravdu na maxu. Ale umí být fakt silný, obzvlášť takhle přes tu stěnu. Koukejte, jak hitnu toho. Dobře, nehitnu, ok, on uhnul, tak jinak, takhle. Tak, teď jsem hitnul třeba oba dva cápečky, jo, teď jsem ho hitnul znova, týpečka, a on mi uletěl, on mi normálně uběhnul pryč. Teďka ho teda zabiju aspoň takhle. Musíme samozřejmě počítat s tím, že tady jsou úplní začátečníci. Jsou to prostě hráči, kteří mají rank 1. Jsou tu hráči, kteří mají úplně minimální počet pohárků, takže třeba někteří z nich ani neví, jak se tam ta hra hraje. Jako tady ten bouk, který na mě teďka prostě úplně random naběhnul. Předpokládám, že tohle šili taky vůbec neví, co dělá. Možná týpek tuší. Vysadíme tady hnízdo, jo. Teďka z toho budou líst tučňáci, kámoši. On si s tou šili určitě poradí, týpek. Nice, výborně. Teďka mi rovnou ukáže, kde se nachází další enemák, takže tě budu prostě následovat. Oh, ok, náš poslední nepřítel je El Primo, který má 9 power cubů. A ten už vypadá trošku děsivějc než jeho předchůdci. Můžeš mi vysvětlit, co tohle bylo? Vyloženě se nad tím bavím. Je to prostě skvělý, protože tyhle kluci fakt neví, co dělají a jsou úplně zmatený, fakt jakože ze všeho. Tady budu moc možná hitnout víc šestek najednou. OK, tak jo, tak tady hituju dvě čestky najednou. Velká paráda, velká paráda. Teďka budu moc hitovat i tu za ní. A jdeme na střed. Je to prostě super, že se tady fakt nemusím bát, že tady random přiběhne nějaký týpek. Takhle, samozřejmě, může se stát, že tady bude nějaký blázen, který bude dělat úplně to samé, co teďka já tady s Mistrem P. Ale nehrozí to. Jo, to je vlastně. On je to vlastně showdown s robotem, ale mně se prostě nepovedlo ho za minulou hru vůbec potkat. Dobře, dobře, tak jo, tak jo. Vypadá to, že to nebude úplně taková. Tak mi do toho skočil týpek. Chtěl jsem říct, že to nebude asi taková sranda, ale reálně už jsme tady zase poslední tři a mám 6 power cubů a vypadá to, že za chvilku tady rozcupuju i tohle z toho robota, jo. Ale nevím, kde se nachází poslední kámoši tady, takže hele, já tady udělám takovou otočku, profi otočku, OK, hitnul mě jenom dvakrát, to je ještě docela snesitelný, to je ještě docela dobrý, vyhýluju se, pokračuju v ničení tohle z toho roboťáka. On tady možná někdo kempí, jo, oni možná ty hráči se prostě došit bojí a nepůjdou po mně. Je tady třeba sedmičkový Primo, který kdyby chtěl, tak si myslím, že mě může zničit. Má třeba 10 000 HP, jo, což je docela masakr, a je tady sedmičková Rouza, takže já jdu vlastně pryč, já přinechám Rouze tohle z toho robota, OK, OK, prosím, proč třeba neví. Pojď, nice, seberu power cube. Mám teďka 9 jako ten primo, ale on se prostě po mně nerozběh, když mohl. On mě mohl zabít. Já už jsem mohl být reálně mrtvej. Ale ten primo docela chilloval, takže si myslím, že kvůli tomu prohraje. Budu se snažit minimálně, aby prohrál. A už tady jde další robot. Primo chilluje, hodně těžce chilluje a toho, dámy a pánové, stálo život. Tohle to byla druhá hra v showdownu. A tohle to bylo z tohohle naprosto skvělýho a na druhou stranu úplně příšernýho videa všechno. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste sledovali dnešní video až do konce, že jste byli součástí téhle šílenosti. Ještě jednou, pokud se vám video líbilo, byl bych hrozně moc rád, kdybyste mi tam šli teďka dolů kopnout like. Pokud mě ještě z nějakého důvodu neodebíráte, tak to rozhodně běžte napravit a ten odběr mi tam přihlašte, protože se sakra rychle blížíme k 200 000 odběratelům téměř. A chtěl bych vám celkově hrozně moc poděkovat za vaši podporu v poslední době. Jste neskuteční a já se na vás těším teda zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.
what I've been.